Já jsem chtěl krátce zareagovat na tu otázku, kde na to vezmete. Tahle ta otázka vždycky padá, když se bavíme o platech například zdravotnických pracovníků, zejména sester, ale nepadá ku podivu, když se bavíme o daňových úlevách pro největší firmy nebo když se bavíme o nákupech zbraní, které pak nikdo nepotřebuje. To zdravotnictví a personál ve zdravotnictví je tak zásadní pro nás, že bez něho prostě se o nás, o naše rodiče, o naše děti nikdo nepostará. To znamená, tahle ta otázka je zajímavé, že vždycky je u věcí, jako padá u věcí, které jsou naprosto zásadní, a pak u těch některých dalších, jako by se o tom ani nemluvilo. Trošku jako by to byla debata teď o jiných tématech, ale chápu, jak jste to myslel, samozřejmě. Ten státní rozpočet je jeden a musíme prostě tam ty peníze najít.